Ahoj a vítejte u dnešního make-up tutoriálu. Jak intro a název napovídá, samozřejmě během toho měsíce června jsem musela udělat aspoň jednu takovou hodně ikonickou potvoru. A jaká je ještě větší a kulturnější potvora než Alien z filmu Alien? Na tuhletu postavu spolu s Predátorem se chystám už strašlivě, strašlivě dlouho a furt jsem tak nějak neměla odvahu udělat to a nevěděla jsem ani jakoby jak na to. A pak jsem jednoho dne při scrollování Pinterestem nebo Googlem, tak jsem narazila na naprosto úžasnou právě optickou iluzi dělanou na obličeji člověka od umělce Chris Alex. Mám jeho webové stránky, pokusím se najít jeho Instagram nebo všechno, abych vám mohla dát do komentářů, protože on je ten, který jakoby ten koncept, který já dneska budu dělat, tak udělal jako první, takže určitě všechna sláva a kredit patří jemu. Mně se líbí ten i ta varianta s tím, že samozřejmě někdo znáte Alien, a upřímně někdo neznáte Vetřelce, tak víte, že má tu dvojitou pusu. A to byl takový jedna z věcí, kterou jsem si říkala, že jim nevím, jak udělat, aby to trošku fungovalo. A hrozně se mi líbí ten koncept s tím, že vlastně jakoby ta jedna část, ta otevírací, ta velká tlama, tak je jakoby částečně namalovaná na ruce, takže to potom můžete udělat jakoby tu variantu, že otvírá pusu, takže vevnitř má jakoby ty malý zuby. Takže to se mně hrozně líbilo a je to takový celkem jednoduchý, ale efektní. Můžeme se na to vrhnout, jak vidíte, tak mám na hlavě latexovou čepici, tentokrát je to jedna strašně levná kupovaná z eBay, takže stojí za prd. Pořádně mi nesedí na hlavě, ale pro teď to úplně tak extra nevadí, protože já hlavně potřebuju se zbavit vlasů, abych měla ten prostor na toho aliena, takže to je dobrý. Udělala jsem vlastně jenom jednoduchou asi dvě nebo tři vrstvy latexu kolem dokola, abych se trošku zbavila toho okraje, protože tady ten okraj je takový hodně ostrý. Nicméně, jakož to bude všechno černý, tak to zase tak úplně extrémně nevadí tentokrát. Samozřejmě jako obvykle dávejte si pozor na vlasy a na obočí, takže ty obočí mám pokrytý vazelínou, protože ten okraj je těsně kolem obočí, tak o něj nechci přijít, až to budu sundávat. A tentokrát jsem si zakryla i uši, takže pokud trošku víc řvu nebo zním divně, tak je to tím, že se pořádně neslyším. Teď co my teda uděláme, protože jak jsem teď zmínila, budeme se pohybovat v černých barvách, tak vlastně budou potřebovat všeho všudy asi tři různé barvy, takže černou, bílou a tak, jak jsem zmiňovala, krémový barvy, takže dvě krémový, černou a bílou, díky těm udělám to finální stínování a na ty zuby jsem si připravila zase tady tu slonovou kost. Takže velkým štětcem nebo houbou, záleží, jak máte to rádi. Já doporučuju, pokud byste chtěli takový malý tip, doporučuju, tady ho někde najdu mezi těma svýma věcma, takovýhle plochej, nevím, jestli to může přímo nazvat kabuki štětec. Díky tomu velice rychle napatláte poměrně dost velkou plochu a budete mít i pěknou barvu, takže klidně můžete použít tenhle štětec, já ho použiju. A zavrátím se k vám, až budu celá černá. Takže musela jsem změnit černý pozadí za bílý do té doby, než budeme potom potřebovat tu optickou iluzi dokončenou, protože byste mě vůbec neviděli. Byly to víceméně jenom oči a pusa a nic jiného. Takže mám všechno nabarvený vodoředitelnou barvou na černo a teď vlastně začnu dělat všechny ty optickou iluzi, to znamená všechny ty stínování, ty odlesky, protože Vetřelec je samozřejmě lesklej, uslintanej, ale i normálně lesklej. Tady ta část vlastně jakoby na té hlavě taky velice lesklá. Já se všechno tohle to pokusím nafingovat za pomocí stínu a odrazu světla s těma všema barvama, co jsem vlastně zmiňovala na začátku, takže jak krémovejma, tak vodou ředitelnejma. Mám tady referenční obrázky jak klasického Aliena z toho filmu, tak i toho, jak vypadal ten make-up od Chrise Alexe, takže podle toho prostě pojedeme. Vy si prostě užijte takový víceméně timelapse a si užijte, jak se ze mě stane Vetřelec.
Takže takhle vypadá hotová optická iluze ve Třelce. Já doufám, že se vám dnešní líčení líbilo. Já si myslím, že to nedopadlo zase tak úplně špatně. Ono hodně bude potom poznat na těch fotkách, než na těch videích a hlavně, až to udělám trošku v postprodukci, tak trošičku tomu pomůžem a myslím si, že to nebude vypadat úplně zle. Je to těžší, než se to zdá, zvlášť, když to člověk dělá sám na sobě. Možná, kdybych to opravdu dělal na někom druhým, tak by to pro mě bylo jednodušší. Hlavně to malování ty ruky bylo docela takový oříšek, protože se to musela malovat z hůru nohama, abych to vůbec viděla. Takže dejte mi vidět do komentářů, jestli se vám tohle líčení líbilo, byl to zase takový pokus trošku netradiční, jak vytvořit na normálním lidském obličeji velmi nenormální obličej ve Třelce. Pokud se vám dnešní líčení líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like. A pokud vás zaujala má tvorba, máte rádi make-up tutoriály a netradiční SFX, face painting a body painting, já vám videa každý týden a budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, tím pádem vám neujde žádné mé nové video. Stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a zatím ahoj!